Já to zvládnu, já to vydržím, já to přežiju. Už se těším, až to narvu, to železo do těch pecí. Jenom 9000 kostek, to už je jako lepší číslo. Ale normálně už mi tam ty kopce nedávejte, zdržuje to, džungle tam stejně nebude. Neumí se to ani pořádně vykreslit. Tady vidím metr před sebe, no tady kdyby byla teďka zeď, tak je po mně. Co to je za divnou hlínu? Prostě normální hlína asi. No tady kdyby byla skála přede mnou teďka a z ní tekla láva a já do toho najel, tak vůbec o tom nevím. Co to neobtěžuje vygenerovat nebo vykreslit. Rychle domů, rychle domů. No tohle je asi smrk. Známe. To vůbec nemusíte dávat. Já bych tady někde uviděl třeba postel, tak bych zjistil, že jedu stejným směrem zpátky, jako jsem jel sem, ale to určitě ne, protože já jsem jel všelijak. Že bych vystoupil, ne, nic, zdržování zbytečný. Tady jsem naprosto v bezpečí. Kolik mám loděk? 2 ještě v zásobě. Můžu klidně nabourat. Úplně v pohodě. Proč nemám meč? Ten mi přikáží ve výhledu, ale tohle bude lepší. Se musím něco objíždět. Co to tady zkoušej? Chtějí, aby mi to bouchlo. A nebo teď to vygenerují tak, že tam budu muset vystoupit na sucho. Zatím ne. Zatím je to dobrý. Jestli se mi to nerozmlátí, protože jedu 10 metrů vedle. Rozmlátí, ano, správně. Tamhle je zomba, tady je taky zomba. Dobrý, no. Cípni, tenhle ostrov zabírám já. Kostě. Tak já si jenom zase nasednu. Už jenom 8000, už se to blíží. Tak co tady máme? Smrky. Ty chobotnice jsou nějaký přemnožený. Hlavně bych jim změkčil hlavy. Tohle nemám rád, tady ty nevykreslený vody. No, tohle radši objedu z druhé strany. Tady to vypadá průjeznější. Co to je? Zase nějaký mini ostrůvek, o který se vysekám. Takový nenápadný nástrahy. Se tady cuká, že se to snad ještě generuje, ne? No, nevím, proč tady není nějaká mapa velká. V základu. Mě zajímalo, kudy jedu. To sluchátko mě štve, jak furt chroustá. Hnu čelistí. Ale jenom někdy. Teďka hejbu čelistí a nic to nejde. No a já půjdu pěšky, jak tak koukám. Tak už je to jistý a pod mě. To vůbec není pěkný. Tady se rozsekám, to ani nemusím brzdit. No to je jasný, že se tam netrefím. Takhle musí meč. Prasata jsou hodný. Hlavně žádnou lávu. Creeper. Ne, do prčic. Fuj.
Radši ho zabiju. Au. Sakra. Loď. Pryč. Pryč odsaď. Nerozbíjej se, ani to neskoušej. Ani na to nemyslí ty lodi. Tak jedu dobře. Už se rozednívá, tady všechno schoří veselé. Tak jedu na východ. Tak kde je to slunce? Co je, ale džungle to 100% nebude, protože ta tady není nikde. A teď to se vypadá, že já budu muset vystoupit. Sakra. Objíždět to nebudu, to znám, ty jsou se ty objížďky. Tisíckrát delší. Ne. Zase sníh. Všude samý sníh. To jsem ještě daleko. Ale 7000 už jenom. Zabrzdit, vyskočit. Kde seš? Se rozsekala. Tamhle. Vlastně. No, tu nepotřebuji žádný lidi. Proč jo? Už jenom 7000 bloků. Tady to skákání zdržuje. Ještě když se tady takhle blbě zasekávám. No, ale zase je tady dobrý, že se tady dá běhat. Kdo to tady vyvoral? Že se tady dá běhat po vodě. Tam už nikam nevede. Ale ten hlad to tady celý kazí. Co to je za rovnou skálu tohleto? Ukáže mi to. Dálka úplně zbytečně, no vlastně ne. No vlastně vůbec zbytečně. Akorát od půlky dál to bylo zbytečně, respektive od začátku. Bylo to zbytečný od té doby, co jsem vylez z té jeskyně. Sice mám květináč, ale jako cestovat takovou dálku kvůli květináči, to je pěkná blbost. Už je lepší si na internetu najít, jak se květináč dělá. No je to. Ale jako rychlejší a levnější a kdo ví co všechno. Tady bych, ale ne, půjdu přímo takhle. Po žádný vodě nepůjdu, možná bych došel sice na moře a pak bych mohl jet lodí, kterou bych musel nejdřív vyrobit. Já chci dělat furt 50 věcí najednou. Jako například za běhů vyhazovat tady ty bambusy. A to není dobrá věc, protože tady může být láva, já do ní zahučím. A tam je nějaká rovina, tam tudy půjdu. A koukám, že to se to tam modrá nějak moc, tak tam asi stejně přesednu na loď. Tam je něco ve vzduchu. Běžím nebo neběžím? Běžím. Tak to bude zase nějaký kopec. A žádná voda, no jo.
neříkejte, že tohle to je normální. Běžete nevidět kam. Ono stejně vždycky, jak to pozná, že už jsem moc blízko, tak to najednou umí vygenerovat. Ale do té doby to neumí. Teď si vůbec nemůžu naplánovat trasu. Když nevím, co je přede mnou. A už jenom 6000 kostek. Už to začíná být reálný. Krávy. Už mohu povraždit. Neutíkej. Jsem mohu povraždit už po cestě celou dobu. Sem se stejně v životě nevrátím a i kdyby, tak se tady objeví nový časem. Jdu doufám dobře. Nejdu. Tudy mám jít, ježišmarja, jak je to možný? A to jdu jenom kousek, takhle. Ježiši, jak je to možný, takový hezký kopečky, tamhle kulatý. Mňou. No, pěkný hlad. Já tady to střihnu po ledu. Dokud to jde, dokud jsem v zimních krajinách. Rozběhnout se chci. Tady zase vyvoranej bambus. Taková podezřelá placka tady. To jemu tudy. Chtěl bych se vrátit. No. Co to má znamenat? Nechtěl bych se v reálu takhle potopit a zajet pod led. Tak. Se vyrábět. Tak kolik tentokrát? Raz, dva, tři, čtyři můžu vyrobit. Jedna, dva, tři, čtyři, jestli jsem to dobře spočítal teda. Jistě. Tak. No jo, ta je fofr. To byl nejdelší výlet tohleto. Ještě je teda. Jak tak koukám, tak tady zase budu muset pěšky. Je to v oběd. Možná tady doprava, ale tady to bude zastavený určitě. Tady to je 100%. Tady zkusím kolem tý, kolem toho písku, tam by to mohlo jít. Vypadá, že jo. Něco se tady dozvím z těch čísel, který tam nechali, když tu hru dělali. A všichni si teďka myslí, že to tam má být. To F3 vůbec nemá fungovat. G false, to je důležitý. To je důležitá informace, že G je false. Přesně vím, co to znamená.
že by planiny. Vypadá to, že jo. Někde bych už mohl najít svoji postel, že už jsem tudy jel, ne? A nejlíp, kdybych ji nenašel, že bych jel trošku někudy jinudy, to by bylo nejlepší. A už jenom 5000 kostek. A to znamená, že mám pořád ještě mini šanci najít džungli. Ale jakmile najdu nějakou postel, kterou nenajdu, stejně jsem cestou dal asi tak 3. Ne, nechci jet blbě tudy. Tak. Tak bych zjistil, že jsem tam byl, takže tam už je to prozkoumaný. Zase se tady něco jeví. Když jsem jel na tuhle stranu, tak jsem minimálně polovinu cesty jel jenom po moři. A nikde nic. A teďka furt se někde něco jeví, furt to musím objíždět. A furt musím vyskakovat na sucho. No, konečně. Širý moře. Tak se mi to líbí. Tohle to něco kazí. Honem domů. Honem přidej. Napni plachtu nebo něco. Holý ostrůvek. No, možný, že se u něj vygeneruje 300 metrová hora, že jo? Tady si nemůže být člověk ničím jistý. No, pěstina, jak jsem si na začátku myslel, že 5000 kostek. Co 5000? 2000, že je hodně. A teď jsem rád, že už to bude míň. Že už je to málo. Už se stmívá. Ne, nebrzdi, jeď prostě. Zase mi tam dají ostrov do cesty. Teď to ještě nemůžu poznávat, až tam bude minus 500, tak možná. Ale už jsem ujel 10 000. Cestou zpátky. Tak musím se smířit s tím, že mi budou dávat pořád do cesty nějaký ostrovy a furt se mi to bude rozbíjet a tamhle je kůň. Creeper. A jenže mi je to jedno, že jo? Protože já udělám tohle. Jeď nahoru. Pokračuji dál. Je hříbě. Se koupe. Co jsem to chtěl? Nad něčím jsem přemýšlel. No, nevím. Co je to tam za sněm? No, pavouci v kytkách. Jo, kdyby jenom pavouci. Sakra, tady jich je. Sakra, co to je? To je další armáda tohleto, ty vado. No, to je pěkný. Pryč. Radši pryč. Chobotnice by se měly bát a utíct. A ne mi tady dělat díry do lodi. Je zase tohle. Zase něco, co mě chce nachytat. Ale další, to už je větší. Aha. Teď
mi to tamhle propojej a já půjdu pěšo. Ale savana. Aspoň to tak vypadá podle těch křivých stromů. Savana, šel jsem sem savanou, myslím, že jo, taky. A taky půjdu zpátky, jak tak koukám. Šest levelů, to přece nemůžu umřít. Tady je to blíž. Tak, správný směr a jedem. Běžím. Zombové nemají šanci, ale poušť. Tohle to zasekávání. Pavouk. A kostlivec nejhorší. Zase špatný skok. Sakra díra. Au. Furt běžím, jo. Když do mě střílí. To je dobrý. Tam je další kostlivec. Co to mělo znamenat? Chtěl jenom vyděsit. Už jenom 3000 kostek. Už se to blíží, už to začíná být reálný, že tam dojdu. Já radši bych do lodi. Ne, nebudu si už dělat postel. Škoda času. Kde mám loď? Ne, vozejkem by to nešlo. Něco tady chrchlá. Pryč. O, asi pod zemí. Tak. Ještě se tady rozhlídnu. Poušť. A nic. Tak, vesele jedu. Lávový jezírko. Takových diamantů, co tady muselo cestou bejt. A k čemu bych je měl nápadat? Stejně ani tyhle všechny, co mám, nepoužiju. Takže opravím si meč. Vytavím železo. Ještě něco jsem chtěl pořešit doma. Něco postavit, ten komín mám vyřešený. Ten vlastně vyřešit nějak pořádně nejde, no. Ale takže bych měl jinou střechu a ne ze dřeva. Aha, už se zdá, že mě začínají bolet uši ze sluchátek. To je nejlíp na čase skončit. Jenže já se toho nevzdám, dokud nedojedu domů. Můj celoživotní cíl. Kdyby mi měly uši upadnout. Kopec a nic. Se rozetmívá, rozednívá. A zase savana, kostlivec to tamhle stráží. Už jenom 2000. Ohoho, už skoro vidím svůj barák. Tady se mi rozbije vozejk, respektive loď. Ne jo. Divný. Ne, že bych si stěžoval teda. Tak keď přidej, pádluj. Jako vrtuly bych tady vyrobil. Mě zajímalo, jestli někdo vyrobil nějaký mod.
kde jde vylepšit loď. Bříza. Co jinýho než bříza? Tady, kde prostě v tom okolí, kde bydlím, tam je samá bříza. Tam, kam jsem dojel, na ten severní pól, tam byl zase samý smrk. No, a džungle nikde. A se stmívá. Stmívá. Svítá. Svítá hodinu předtím, než vyleze slunce. Tady je ostrov s kostkou přímo pro Endermana. Kurňa to skřupání toho sluchátka. Mě teda rozčiluje. Musel si zjistit, čím to je a vyřešit. Jasně, najel jsem chobotnici na hlavu, pravděpodobně. Ale mě to vůbec nevadí, mě nikdo nezastaví. Tak a za sluncem. Minus 2000 jenom. Ohoho. A pozor. Už jenom 1000. A už jsem skoro doma, tady už to úplně zdám. Se zdá, že to sluchátko křupe čím dál víc. Si to namočím do voleje a bude po vtákách. Nový sluchátka. Můžou mi z toho upadnout uši a ještě křupou. Tam bych se z toho zbláznil. Tak přidej, teď už je to jenom 1700. Teď už začínají ty moje ostrovy speciální. Nikde nic není. Tak ne, no. Teď začínají ještě někde kolem 200. Tyhle tvrdohlavci. A možná, že se o ně nerozbiju. Možná, že to byla náhoda, že jsem najel zrovna na ní, na tu chobotnici. A zrovna v tu chvíli se mi rozbila loď. Takže bych mohl samozřejmě vyzkoušet, ale zkoušet to nebudu. Protože jedu domů. A za chvíli tam budou. A furt mi sem dávají ty chobotnice. Aspoň chobotnice do cesty, když už nic jiného. A teďka by to bylo horší. Teďka tady není nikde. Tady není nikde pevnina. A já už nemám další loď. No, to by nebylo vůbec dobrý. To by nebylo vůbec dobrý. Teď jsem se potopit. Na nejbližší nějakou zem, postavit tam krafťák, anebo plavat, abych se uplaval k smrti. Ale teďka už to bude v pohodě. Už jenom 1000 kostek, ani ne, už jenom 900, 800, 700 nějakých, už jsem doma, už jsem skoro doma. A to sluchátko urvu. Když si budeš tady ksoupat, mě neštuj. Savana, jo. Takhle blízko. Když dřív pro mě 800 kostek bylo hrozně moc.
Jasně, nemůže to být bez problémů. Prostě se to musí rozsekat. Ještě to musí zdržovat. Ne. Vyrobím si loď, žádný opičárny. Vyrobím si dvě, kdyby náhodou ještě něco vymýšleli. Jedu. Jediný, co mě může zastavit, je džungle, která tady není. Takže mě nemůže zastavit nic. Oh, zase tyhle ty opice vodní. Do 600 kostek od baráku je. Savana. Tak už to můžu srovnat takhle nějak. Už můžu dávat pozor, kde se co známýho objeví. Známý je tady zatím jenom oceán. A jsem v mínusu, takže tam bude takových plus něco. Plus 50, 100. Ale stejně, už bych mohl něco vidět. Jsem ve známých vodách. Ještě do plusu se dostanu. Zase ten pes štěká, pane bože. 12 hodin, v půlnoc pes štěká na nic, jen tak, co mu chce. Tohle, že by tady někde bych to měl začít poznávat. Haló, tohle je ten můj druhý ostrov a za ním jsem já, no jo, už poznám i tenhle ten ostrov druhý. Jsem doma. No, že by tohle to bylo vidět nějak z dálky. Oh, dokázal jsem to, žiju, jsem doma živej. A můj obložený barák. Haha, to je srub. Zabrzdím, vyskočím, rozseká se to. Nerozseká. Jsem doma. Ohoho, moje postýlka. A jestli ještě nažeru. No, všechno mi tady vyrostlo. Ať to sklidím, nesklidím si to. Podívám se takhle z dveří ven.